Ambiciozní mladý muž se žení s dcerou bohatého továrníka. Tak to je tedy chlapec naše sluní. Ale tato rodina... Peťo, prosím tě, drž mě. Drž mě pevně. Je poznamenána dědičným šílenstvím. U nás byste měli naprosté soukromí. Já se bláznou nebojím. Tisíckrát jsem si říkal, že se k ní nehodím. Prokletí domu Hainů. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.